Takže čau lidi, vítejte u nového videa a dneska si zahráme Clash Royale. Minule jsme dosáhli pohárku 2800. Jo, trošku jsem hrál a prohrál. A jak vidíte, tady je nahoře ta čára. Tak tam jsem byl. Stačily mě 2 hry a byl bych v nový aréně. A mohl bych sem použít nejlepší postavu, teda Prey. Sneaky Golem! Taky zapíky. Teslu tu už mám, ale X-Bow by se mohl použít a Fortnitesku, na to se těším. Takže dneska zkusíme dát novou arénu, taky si otevřeme nějaký čestky, je tady nový event s Vičkou, nějaký shardy na její mutaci, nebo na její evoluci a taky Royal Ghost tady je. Taky zadarmo pro všechny. Stačí, aby se otevřel nějaký ty čestky, nevím. Je tady jeden shard, ale můžou to být jakože 2 shardy, to já nevím. Jo, to jako tak může být. Takže si jdeme na to. OK. Jak asi víte, tak od minula mám stále stejný deck. Nechápu, proč všichni borci proti já, kterým hraju. Kamo, Ultimate Predict. Tak borec, GG. Pojď, ještě jeden hit. Nevyšlo. GG. Šuj. Teslu? Yes, dobrý. Jo, já zapomněla, on už točí. Ale nevadí, možná mi tady tu taverku dodělají. Pojď! Nevyšlo. 6-7! Viděli jste to? To bylo přesně 6-7! Barbarian! Guardian! Mega Knight! Kamo, borec, kdy teďka proti mě vytasil Mega Knighta. Tak asi všichni víme, že to je pay to win. Takzvaně pay to win. Guardian! OK, tak na tohle borku nebudu asi posílat nikoho tu. Skeleton Army! Tak pojď, můžu použít svůj lock? Můj lock 2.0, já to nepoužívám jako lock. Už minule jsem vám to asi říkal. Jo, podle mě jo. Kámo, to, co jsem udělal. Tak to byl Auralos megálně. Pojďte, prasata! Guardian! Kámo, víte, co já nechápu, já vždycky, když natáčím video, tak prostě vyhrávám, ale když jako off-screen s kamerou prostě jen tak si zahraju, tak prohrávám. Možná bychom mohli dohnat Destra. On teďka má nějakých 3300 trofy. První shard na Wizarda a je to jenom na Vičku teda. GG. OK. Já jsem ještě neviděl Megavolce na Vičku. Takže spawnuje 4 ty skeletony
a healuje se. Nebo ty skeletoni healujou. Asi? Já nevím. Asi jo. OK, tohle bych jsem chtěl. To se mi líbí. A jinak ty season chestky, já nevím, jak můžu získat jich tolik, protože kumte, tady můžu maximálně tak tohle můžu získat. Zbytek nevím, jak dostanu. Nevím, kde jinde můžu získat ty season chestky. Jako třeba jestli v aréně nějaký, nebo jako nevím. Jako nevím, kde to můžu získat. Jako tady to nezískám. Kam? A to je dobré, jemo, to je dobrý. To prostě. Jako nevím. V klanu asi ne, já mám jiný klin. Klan, no. Ale nevím, no, hoši, nevím. Zase bolec, který mi píše good luck. Barbarian! GG. Tak to jsem mohl udělat líp a dát to semka. K tomu princovi. GG. OK, tak semka hodím toho Royal Ghosta. OK, pojď. Jestli to nedá, tak tady mám log 2.0. Na tomhle Barbarian Barrelu je dobrý, že vám hnedka potom hodí Barbariana, ale jako co je nevýhoda, semka hodím, ne, Hogi. OK, nějaký damage ne. No Infernal Dragona semka musím hodit. Ne, ať neútočí na tu Valkýru. Do prdele. GG. Tak minus ta verka to teďka. To by ten Inferno Dragon mu... Inferno Dragon Power. OK, tak ty miniony. Arrows! Niga. Pojďte borci. OK, tak tady ty zabije. Nemusím dát nic. Hodím si semka Teslu, hlavně semka. Ne! Proč? God. OK, takže vyrovnáme skóre, házím Royal Hogi. Tady tohle. Nebo co týká šípy. On tam hodí Skeleton Army. No, nebo tohle tam hodil, no. Kamo, ultimate spam teďka bude. Já potřebuju viny. Yes, kamo. Ne. Jo, pojď, zdrž je. Není Skeleton Army. Tady Teslu. Ne, princip, běž! Pojď to dáš! One hit! Kamo! Jo! Arrows! Kamo, this is Power of Arrows. Použijte šípy nejvíc OP, jako prostě jako nejvíc OP. Nepoužijte Fireball, ani Poison, nějaký takovýhle kraviny. Používejte Arrows, to vám doporučuju, to je prostě, to zničí každýho. Jo, prostě jako, já jsem viděl na YouTube takový video, což je pravda, prostě, bylo tam napsáno, když se tvůj táta dozví, že používáš Fireball, začal brečet. Když se tvůj táta dozví, že používáš Goblin Curse, začal prostě jako vzal opasek.
GG. Tak teďka jsem nemohl prediknout. OK, tak ten vyžár, tak ten bude problém. Big problém. Big problém. Ten dragon, já nemám counter na něj. Why are you doing this? Why, man? Why? Just say me, why? Oh, hell yeah. Tak jo, tak to se mi líbilo. Tak tohle už ne. Barbarian Baro! Kámo, toho vyžárda doufám, že zhodí dolů. Já tam nemohodím skeletony. Nejsem dement. OK, hodím semka. Jdu v prdeli. Pokud mu stihnu Jak to mohl prediknout? Jak? How? Prostě řekněte mi jak. No, tak to mám dole obě dvě taverky. GG. Makejte, dvakrát elixír musí makat. Musí rychle. Control goes to one hit. Kamo, jestli to do té doby nestihnu zničit... Ne, princ nám dávat nemělo. Rychle prasata. Běžte! Je to v prdeli, jestli to nestihnou. Proč? Kamo, je to rage quitnu. Já nemám hrát tuhle hru, nemám. Když se někdo ptá, proč hraju, proč mě baví. Ale proč? A tohle video bude mít žlutý dolar. Já za chvilku začnu nadávat. Je to blbá hra. Schop se, je to blbá hra. Já jsem trošku potichu, už neštve do hudbu. OK, ten nemá klán, ten to bude podle mě boťák. No nebude, protože... To byl predikt jak svině, škoda, že nedal nějakou prostě zemní trůpu. Bomba. Ale zničí to? Ne, nezničí. To je dobrý, náhodou na Tesla. GG. Tak to jsem posral. Ne, počkej, možná ne. Pojď. Tak nedá se nic. Ale možná, že kdyby jako nějak se mi poštěstilo, tak by tady ti borci, no tak nedali dolů taverku, ale další predikt prostě, ultimate. Tohle je balón, týpeček. Na to je dobrá Tesla a Inferno Dragon na balóny. Já nemám rád balón. Really, man? Why Pika? Why Peka? Why this shit? Zůstan tady, zmetku.
mě teď znova hodí balón. Tak nehodil. A teď, když dá balón, tak kámo... Ne, draka, ne. Ještě. Já to věděl. Když dá balón divně prostě. A GG. Ne, do prdele. Yes! Yes, kámo, pojď! Teď dám všechny korunky, budu happy. Pojďte zmetci! Ale tohle byl boťák, to je jasný, no. Tak nebyl. A jako proč nikdo nemá, borčáci nemají klan? Aspoň si ho založí. Je to skoro zadarmo, pár coinů za to dáte. Já mu, aby jsem tak moc chtěl mega evoluci na Skeleton Army. Jak dlouho už natáčíme? Už dlouho asi. Ale prostě pokud nedáme 3000, tak jako nevypínáme. To bude dlouhý video, hoši. Bude díl jak 30 minut. To bude delší jak minulý video. Jako 200 pohárku jsme dali za půl hodiny. Takže tady 200 za 40 minut. Proč stajíte? OK, hodím Teslu. Vlastně, Ultimate Predict. Pokud na Skeleton Army, tak na ně hodíš Skeleton Army. Yes! Nějaký damage dá. Ne! Je to v prdeli. Hog Rider mi to nahituje jako svině. Já jsem tu Teslu dal špatně. Teď on hodí, ne, tak nehodí. Říkal, že hodí nějakou dobrou trupu. Pojď! A 900, OK. Pojď. Yes. No, jako, tak tady ta velká je mrtvá, pokud on, já mám, ještě mi tam hodí další barel, ale už nebude mít, teďka nebude mít. Běžte, prasata! Běžte, útočte, pojď! Vezme si. Pojď! Yes! Pojď, kámo, ještě to 30 sekund bráním. No teďka budu mít Goblin Barrel. Ne, útoč! Yes! Kamo, yes! Kamo, yes! Konečně! Pojď, kolik trofy? Nějaký dobrý, pojď. Typu 2900. 2950 něco. 41, skoro.
OK, mám. Banners Collection, to nepotřebuji. Zase aspoň dostal coin. Můžeme něco vylepšit? Nemůžeme. Ale, no tak nic. V shopu už jsem všechno vykoupil. A škoda. Ale... Ano, vizuji. Děkuju Za co? No, nemá zač. Nic. Nějakou domluvu jsme měli, ne? Jo, měli. Žádnou. Tak jdeme další kolo. To neposlouchejte. Pojďte, hoši. Dáme novou arénu. Už jenom kousek. To dám rychle prince ještě. Pojďte. Yes! Kamo, to je po dlouhý době, co jsem dal 3 koruny. Ani NPCčka to nejsou. Protože vždycky mi napíšou. A když mi někdo napíše, to znamená, že to není NPCčka. Jeden win a budeme tady. Ale teď to bude hard, protože borec už bude v nový aréně. Bude mít už 3000 trofej. Možná to bude boťák, ale pokud to bude boťák, tak budu muset kantrát jak svině. Není to boťák. Doufám, že nemá nový, že nemá ty. Ano. Nemám. Já jsem ráda, že táta přijde. Proč? Budeš od něj poslouchat. Že od něj budeš poslouchat hodně věcí. No, že... Jaké věci budu zase od něho poslouchat? Co? Třeba, že proč my voláme jemu. Když ty jsi doma. A tak jsi na co potřeboval? Já nevím, já jsem to teďka našel, ale ne, nepotřebuji. Ale prosím ten box. Jo. Takový bráchu. Co? A tebe taky. Proč? Co je tohle? Odkud je tohle? To mám od babky triko. No vždyť jo, ale to jsem ti dávala Napiš na mu. spaní. No. No vlastně jo, to je na praní.
A ta mikina? Černá? Ta není na praní, to si ještě zítra vezmu do školy. A tohle? Jo, to jde. Jak bylo dneska ve škole? Dobře, až na to 5. No to jo. Tak ale ve čtvrtek jsi říkal, že si ji opraví. No ne, opravím, já jí přinesu blbej papír. Tady si zapomněl. Ano. A máš ho? Ukaž mi ho. Jo, za chvilku ukážu. Neboj se, mám ho. No tu kartu mi najdi tvoji. Mami, já to nechci naučit. Ale já chci vidět tvoji kartu. Minule ti táta říkal, že ji máš tam. Proč ji máš tam? Že tam nemá být. To je pravda, možná tam je. No není. Pepa! Nic, měl v ruce telefon. Kámo, mluví ráně jsme. OK. Telefon? Ano, A kde měl v telefon? ruce. Na balkóně. Ano, koukal jsem se z balkona. Takže, to bude asi konec videa. Doufám, že jste se video učili a uvidíme se u dalšího. Čau.